Zadek jak žok. Má Aňa Kuzněcová. 19. rok, zadek jak žok. A co se týče chlapů, velký psychický blok. Co všechno Aňa už zkusila, do kurzu tajčí chodila, na trenažéru běhala, po 5. hodině nežrala, tuky a cukry nemíchala, k voným olejům čichala, vibrační pásy nosila a k Pánu Bohu se modlila. A zadek jak žok. Má Aňa Kuzněcová. 23. rok, zadek jak žok. A co se týče chlapů, velký psychický blok. Aňa se fakt už naštvala, do Tibetu se vydala, inspirovaná reklamou, za jedním tamní dalajlámou, řekli, z toho tě dostanu, za 300 tisíc chuanů, se stoupí na tebe Buddha a veliký zázrak se udhá. A zadek zmizí. Za necelý rok zde u nás je po celé krizi. Zadek zmizí. A chlapi pohrnou se jako v televizi. Co všechno s Aňou tam dělali, hořící myší pípíchali, ty křívma se mi živili, žalospěvy lámů budili, ve sněhu spáni nechali, na posu po zádech běhali, do nory k medvědům hodili a po roce konečně zjistili, že zadek jak žok. Aňa Kuzněcová promrhala rok, zadek jak žok. A co se týče chlapů, blok. Aňa se fakt už naštvala, na život jinak se dívala, chmur jastecky zahnala, na zadek se vykašlala, po roce chlapa potkala, komplet mu imponovala. Pamatujte, holky zdejší, že zadek není nejhlavnější. Dcerka má rok. A Aňa za Svobodna Kuzněcová ruce dává v bok, její dcerka má rok. A Aňa za Svobodna Kuzněcová zadek má jak žok.